Takže teď jsem na hlavním streamu a mám puštěný Chrome, stabilní. Jako ten pohyb není úplně jemný ani na normálním notebooku při rolování myší. Je takový trhaný. Tak, teď vyzkouším IE10. Tak. Je to úplně stejný stream. V tom Chromu předtím jsem měl vypnutý všechny doplňky, čili žádná možnost zbrzďování. Stejný stream. Je desítka. Jen by mě zajímalo, jestli toto mají od Apple licencovaný. Ale Microsoft je kámoš s Applem, takže asi jo.